Zdravím všechny, já jsem Random ze Suby a dneska jsem si pro vás připravil menší guide na Akali. Runy na Akali se berou podle situace. Do ranged matchupů, jako je Syndra, Orianna, nebo Assassin matchupů, jako je Zed, se bere Fleet Footwork. Naopak do melee matchupů, Irelia, Qiyana, a do kompozice s velkým množstvím melee champů se bere Conqueror. Na Akali se jako starting item chcete vzít buď do Run Shield, nebo do Run Ring. Shield je lepší do poke matchupů a ring do matchupů, kde chcete pokovat vy. Základní build na Akali je Gunblade, Beneboty, Morello, Rabadon, Zonia a Voidstaff. Další alternativy jsou Liandry's Torment místo Morella a Emerboty místo Benebot. Trade na lince chcete začít s pouštím Q a pak následně rotovat spell a autoattack z pasivky a zakončit to edgecam. W chcete použít po využití nějaké energie. Laning fázi s Akali se většinou snažíte u farmy do levelu 6 a potom pomalu poukovat a hrozit allinem. Před levelem 6 si musíte dávat pozor na použití dvojitého V a E, jelikož jsou to jediné defenzivní spely a mají velký cooldown. Při all-inu nebo v teamfightech chcete využít spell a autoattack z pasivky pro nejlepší využití Akali damage a shroud položit do teamfightu ne vedle něj. Když chcete all-inovat single target, mělo by to vypadat plus minus nějak takhle. SW jde využít jako escape a dá se využít při diveu low HP targetu. Díky všem za sledování a doufám, že vám tento guide pomůže.